Dámy a pánové, naším dalším hostem je Radoslav Groh. Radoslav Groh, kdybyste náhodou nevěděli, je jeden z těch dvou horolezců, co 4 dny a noci vlastně čekali, jestli přežijou, a bojovali o život. Tak je to tak v podstatě. No je to tak. Je to tak, ale hlavně nám se za ty předchozí v podstatě 6 dnů podařil krásný prvovýstup, který vlastně... za který stálo si tam chvíli. Jako, že byste ho si když tak vzali s sebou do věčných lovišť, jo? Chvílema jsem na to tím přemýšlel, že vlastně zase není tak zle. Už vlastně jsme byli nahoře, dolů se svalíme, ale prostě ten výstup už jsme měli v kapse. No výstup byl hotový, že se vám povedl. Měli bychom říct, který to byl výstup a kde? Takže bylo to vlastně na vrchol, který se jmenuje Baruntse, je v centrálním Himaláji, je to v podstatě nedaleko Everestu, krásná taková sošná 7000. Vy to popisujete jako stromovku v plném květu. Tak. To jako, já z toho mám úplně jiný dojmy, jenom z těch fotek, mám úplně jiný dojmy, když se na to podívám tady, protože, a do toho teda ještě dávám stranou, že jsem sledoval i samozřejmě ty informace, co k tomu šli, tak tohle je zrovna tam. Takhle to vypadá celkem nevinně, že jo? To je, ne, když jste les nahoru, ne? Nebo když jste les... Tohle je v průběhu toho výstupu. Tam vlastně užívali jsme si zhruba 1400 metrů krásného lezeckého terénu, kde se kombinoval sníh, led, skála, až pak teda nakonec jsme se dopachtili na ten vlastní vrchol. Počkejte, a ještě bychom měli říct jméno vašeho pana kolegy, to je důležité. No, Mára Holeček, v podstatě fenomenální český horolezec, takže já tam měl toho nejlepšího parťáka. Vy říkáte, užívali jsme si toho lezení v tom ledovém tom, takže vy děláte takový ňam, jako nebo... Jako, tak, co vás tam tak baví, jako to zasekávání nebo... Ale jo, tak když to prostě dobře se zasekne a prostě ukusujeme ty metry té stěny, tak samozřejmě, že z toho máme radost. Že? Tak tady prostě... vidíme ty kopečky, že? No, tak tady to je prostě ta naše západní stěna Baruntse, to je to, co jsme si vybrali a tím jsme se tam prokousávali ty dlouhý dny nahoru. No a nahoru vlastně to šlo relativně docela dobře, ne? Tak nahoru to šlo... relativně dobře. My jsme očekávali, že to celý zinkasujeme podstatně dřív, v podstatě o polovinu. Pardon, tohle, když slezli dolů, tak se radujou, že se vrátili v pořádku zpátky, že jo? Přesně tak, tady už jsme v Katmandu, spokojení. Katmandu. No ale teďko druhá věc je, já jsem si četl jenom ten popis a dívala mě úplná hruza. Vy jste, když jste se vraceli dolů, se zhoršilo počasí. Jasně. Vy máte stan, jste měli, že jo? Takovej nějaký, jenom s jednou vrstvou jsem čet. Máme, je to prostě takovej nouzový stán v podstatě. Jo, co jste našli cestou? Ne, to my máme, ale že je 1 metr široký na 2, tak samozřejmě je to kompromis, protože ho neseme celou dobu sebou, tak ano, aby ta jeho váha byla co možná nejmenší. Taky, abyste toho moc netahali, tak jste si vzali méně jídla, že jo? Úplně minimum. Minimum, jo. A nahoru to šlo docela dobře, ne? Nebo podle plánu plus minus, drželi jste se o půl dne? No, já si myslím, že spíš o den. Prostě přece jenom ta stěna nám byla náročnější, než co jsme očekávali, a tím vlastně tu dotaci toho hezkého počasí, co nám byla dána, tak jsme vyčerpali. Takže my už jsme jako věděli... Vy říkáte tomu hezkému počasí dotace, jako. No, tak jako... To budu používat taky. Jo, je to. No, tak tu jste jako vyčerpali, čili když jste byli nahoře, tak se zhoršilo počasí. No tak ještě vlastně, když jsme byli poslední den pod vrcholem, tak už prostě se začalo zhoršovat. Ale hodně teda jako. No tak jakoby bylo to nepříjemný už, nebo už to. Vy to popisujete jako cáknutí z louže. Jako, co se teda dělo s počasím? Tak No tak první jako se přihnala nějaká oblečnost, to samozřejmě, že už jsme jakoby na to tolik neviděli, pak to prostě sebou neslo nějaký... Takhle, když říkáte na to, myslíte na tu skálu? No, pochopitelně, tak tím, že to je prvovýstup, tak my vlastně jediný nějaká naše možnost orientace je, co si nakoukáme, co jsme schopni odhadnout, že dokážeme v té stěně prostoupit, tak to samozřejmě, když na to nevidíte, tak pořád... A to mě vysvětlete, vy jste také na té stěně dva, tam se jistíte, jako, že když jeden poletí, takže vezme i toho druhého. A to jste takhle hezky definujete, to naše jištění, protože to mnohdy takhle je. Jo, no, já na to vždycky koukám. Já na to vždycky koukám, to je jenom, že abys tady nezůstal náhodou. No, když půjdeme, tak spolu... A teďko vy říkáte, no zkus to zaseknout támhle a on vám řekne, sem to nejde, no tak zkus to vpravo, nebo jak se to dělá? No tak vždycky tam vlastně záleží na tom, kdo je na tom takzvaném ostrým konci lana, ten prostě volí ten postup. A on volí. A ten druhý mu může do toho říkat, dej to víc doleva, nebo? No tak samozřejmě, že tam probíhá nějaká interakce, ale jenom do té chvíle, kdy se jako vidíme, slyšíme, že jo, tak víceméně to je na tom lesci. No a když se přestanete vidět, to se přestanete vidět proč? No proto tak my lezeme na 70-metrovým lani. Jo, tak to rozmezí je takový. Teď je tam, snažíme se, aby ty dílky byly co možná nejdelší, aby jsme vždycky dokázali z té stěny ukousnout co největší kus. No. A pak samozřejmě ani neviděli, ale neslyšíme se, protože pak samozřejmě... No a teďko, ale tak to ved kolega pořád, to stoupání? Mára, jakoby prostě... elitnější z toho našeho družstva, tak řešil ty klíčové pasáže a vlastně tam ke konci toho to gradovali, takže Mára tam opravdu... Jo, to rozhodoval on. No a teďko vy tam, co jsem čet, jste to měli tak, že vlevo byl kilometr dolů, vpravo byl kilometr dolů, nebo co? No tak samozřejmě, že to jsou exponované tyhle ty naše orlí hnízdečka, zejména v té stěně, no. Takže, ale my zase jsme rádi, že vůbec tam něco najdeme, protože vlastně... No to chápu. Už třeba v průběhu toho výstupu koukáme, hledáme, když víme, že už nám to na vrchol nedá, takže... Bude třeba někde bydlet. Přesně, není to. No ale takže jste si vybrali místečko, kde hned vedle byl kilometr sráz dolů? Tak tam ty kilometry jsou pod náma pořád, jenom prostě někde je možnost alokovat. A vy jste tam teda přilípnutý jako vlaštovky na té skále teda? Přesně tak jsme. No a teďko to jste udělali, protože dotace dobrýho počasí skončila, tak přišla dotace noční, jako přespávání, tak jste si řekli, že si tam postavíte ten stán. Tam jste ještě měli jídlo, ne? První den? Jak říkáte, zas, abych to tady uvedl na nějakou pravou míru, tak my, když jsme dostoupili toho hřebene, následně vrcholu, tak pro nás to oproti té stěně byly nesrovnatelně komfortnější podmínky, že jo? Tam jsme ten stán mohli postavit normálně. Jo, tam už to šlo, jo. Tam už to šlo. Ale vy jste dostoupili hřebene kdy? My jsme dostoupili hřebene zhruba po čtyřech dnech lezení jsme dolezli. Jo, takže tam to ještě i na ten hřeben šlo ještě docela. Tak tam jsme jakoby už za toho zhoršujícího počasí dolezli a následně, že už bude dobře, tak... Jo, vy máte obzvlášť takový huronský tendence. No, mám, já jsem věčný optimista. Jo, no tak tam se to asi pak hodilo, ne, protože teď jste tam teda byli tu první noc takhle, no ale ráno, když jste se tam probudili, spali jste? K příkladu Mára, to je elitní spáč, já jsem... On je ve všem elitní, ve všem. Tak. On je elitní horolezec, spáč. To se doplňuje, jakoby v tomhle, že to je praktická dovednost usnout za jakýchkoliv podmínek. Teda. Tam já nevím, jestli bych jako usnul. No a teďko se ráno. A ráno jste se probudili a ono... Pořád blbý počasí. No, jsme ani nepoznali, že je ráno. Tam prostě bylo tak já nevím... jak bych to řekl, tak tmavo, nebo prostě sluníčko nezasvítilo, že prostě teď já neměl hodinky, takže ty dny to splývalo, jako, takže my vlastně, co nějak jakoby určovalo ten náš čas, tak vlastně to, že ten náš stan permanentně zafoukával ten sníh a vlastně ten náš životní prostor, když už se smrsknul na absolutní minimum, tak jsme se teda museli jako vypravit do té vánice, otlačit to o pár metrů dál a zase, takže... Ten stan posunout jako? Posunout, no, protože tady tam byla zase strašné. No, tak prostě po tom hřebenu jsme ho posouvali. Jo, tohle už bylo nahoře vlastně, no, jo. To bylo. No, čili vy jste dosáhli té hory, po který jste se pak takhle přesně posunovali. Tak. Tam už ať vlastně ta Baruntse je charakteristická takovým dlouhým, relativně ostrým hřebenem, tak vlastně po dosažení toho vrcholu už samozřejmě tam jsou pasáže, kde ten stan postavíte stejně jako v 7 horkách. Třeba. Opravdu? No, tak... Když už tam dolezete, je to dobrý. Pak je jediný problém dostat se dolů. Tak. No a teď vy jste tam byli 4 noce nebo kolik? Myslím si, že jsme tam byli 4 noce. Mě neužije na reální čísla, jak říkám, mě to splývalo, ale bylo to dlouho, 4. Měli jste satelitní telefon, že jo, no, který jste vždycky na chvíli zapli, abyste zkomunikovali. Paní Zárybnická vám posílala předpověď počasí. Přesně. Ale opravdu, že jo? Ne, Alena Zárybnická, to je pro nás klíčový spoluhráč. Pro mě taky. No jasně. Hlásí počasí. Přesně tak a to je prakticky stejně jako tady v Praze, tak tam pro nás. Takže my jsme věděli, do čeho jde, my jsme od Aleny měli špičkovou předpověď počasí. Jo. A pak samozřejmě pro nás to byla obrovská naděje, když už jsme se dozvěděli, že existuje nějaká ta vize zlepšení, jo? Takže sice tam teda budeme muset čekat, ale stejně jako v Krkonoších ta vánice jednou skončí, tak i v těch Himalájích. No já vím, jednou skončí. No a teď jako jste nejedli, už pe jídlo došlo? No, tak toho prostě jídla se nám nedostávalo, ale... A jak se to projevovalo? Jako měli jste zhoršenou náladu třeba? Nedostal jste chuť na kolegu najednou? Abych řekl pravdu, my máme takové jakoby nastavení, že vlastně, když tam není ten výdej lezecký, tak ani jakoby nejíme. Takže to nebylo tak jakoby by až nějaký frustrující. No dobře, ale co říkali doma? Tak doma se na mě moc těšili, že jo, já jsem se těšil na ně. Ano, vlastně... To věřím. Já jsem se na vás taky těšil. Tak to já taky. Ale tak my přece jenom ještě jsme si dali nějakou takovou mezipauzu v tom Katmandu, kde jsme uvízli díky těm opatřením, takže o toto natěšení bylo větší. No a kolega extra třída. Ten je v pořádku taky? Ne, ten je ve výborné formě a už se těšíme, až zase někam budeme moct se škrábat. Počkejte, kam se chcete škrábat teď? Tak vlastně to je takový nastavení, že vy vlastně díky tomu, že vylezete na nějakou tu horu, tak zase vidíte kolem sebe nespočet těch dalších hor, kde je ten potenciál těch prvovýstupů, takže už to tak nějak nakoukáváme, takže v podstatě jedna expedice skončí a už zase tam je prostor pro nějaký další. No dobře, a neskoušel jste se zamyslet, že třeba by vás uspokojilo jenom si to prohlídnout třeba na videu ty hory, nebo že byste si vylez někam, kde fičí hodně a pobyl tam? Ne, to já to potřebuji takhle jako intenzivně a prostě s jídlem roste chuť, to v těchto horách podle mě platí dvojnásob. Ne, tak já ty reportáže a to, co se s vámi dělo, já to čtu, já miluji si to číst, pít kávu a být v posteli a radovat se, že tam nejsem. A tak to já stejně tak rád sleduju tenhle váš pořad a vím, že zatím je obrovský kus práce tady celého týmu, stresu, že jo, a já si to v pohodě užiju jako doma u televize, takže to máme stejné nastavení. No tak... Máte pravdu, tohle je moje 7000, no. A prosím vás, kolik to slezlo lidí takovým způsobem jako vy? Tak vzhledem k tomu, že se jednalo o prvovýstup západní stěnou, tak prostě my jsme byli prostě první a prozatím poslední, kdo tuhle tu cestu prostoupil. Jinak vlastně na vrchol Baruntse, tak tam se leze. Jako já vím, ale tudyhle? No, tak to jsme tak byli první. No. Jste byli první. Všechna čest. Radoslav Groh! Yeah, that's